Šťastný nový rok králíka, pokud jste z Asie. 3 měsíce jsme se neviděli. Bohužel na konci roku mě skolil zánět průdušek, který jsem neměl od té doby, co mi malý Davídek ve školce strčil lopatičku s pískem do krku. Ale nebojte, teďka když jsme dospělí, tak jsme kamarádi a on už mi do krku strká něco jiného. Film o malé sestřičce slavného Sherlocka dostal sequel. Tentokrát čerpá z reálných událostí, které se staly v roce 1888. Sarah Chapmanová se tenkrát s ostatními pracovnicemi vzbouřila proti špatným pracovním podmínkám v sirkárně, kde pracovala a kde mimo jiné docházelo k otravě fosforem. Sáře se její boj vyplatil a dnes je široce známá jako průkopnice genderové rovnosti na pracovišti. A právě tenhle příběh je to nejsilnější na celé druhé Enole. Tam, kde v jedničce feministické poselství mohlo vyznívat poněkud do prázdna, tady má váhu, protože se opírá o reálné historické základy. Millie Bobby Brown je v hlavní roli opět fantastická, ale větší prostor tentokrát dostal i Henry Choke Me Daddy Cavill v roli Sherlocka. A já doufám, že se i přes nechvalně známý Cavillův odchod ze Zaklínače podaří Netflixu dát dohromady paralelní sérii s tímhle slavným detektivem. By the way, některé postavy oproti známému lóru změnily nejen barvu pleti, ale dokonce i gender. Tak bacha, tam venku v divočině budou i jedinci, kteří kvůli tomu tenhle biják odepíšou. Enola Holmesová 2 je podívaná pro celou rodinu se smysluplným poselstvím a hrdinkou, která má potenciál své mladé divačky inspirovat dělat rozruch a neplechu. Tak jen do toho, dámy. Soupeřův král je v ohrožení. Vrátil se i Black Panther, tentokrát v převaze ženských hrdinek a se záporákem, který by mě mohl škrtit, poplivat, říct mi b***no a já bych mu stejně poděkoval a řekl mu, ať to udělá znova. Ale ve vší vážnosti, i když Wakanda nechť žije nedosahuje kvalit prvního filmu, který je dodnes jednou z mých nejoblíbenějších Marvelovek a historickým milníkem na poli reprezentace, nelze mít k tvůrcům neobdiv. Scénář se po tragické smrti Chadwicka Bosemana přepisoval velmi narychlo. A i když je to na snímku především v jeho druhé digitálními efekty zaplněné polovině znát, nevznikl fanoušky urážející patvar. Konflikt mezi dvěma mýtickými královstvími byl nosný. Nejvíc zajímavé je, že jde o 2 mocná království, která obývají a vládnou jim lidé jiné než bílé barvy pleti. Nevyslovený mezi řádky se skrývající strach světových vůdců, že národ, nebo v tomhle případě národy, které dodnes považovali za primitivní, mají moc v mžiku kolonizovat planetu, je něco, co tento blockbuster ve svém jádru odlišuje od zbytku konkurence. Ostatní stránky druhého Pantera jsou ale k diskuzi a každý na ně bude mít pravděpodobně svůj vlastní názor. Po trojúhelníku smutku tu nemáme jednu, ale hned 2 další filmové satiry. Menu a Netflixovský sequel Na nože, Glass Onion. Menu je pro mnoho diváků filmem o třídě, o tom, jak bohatí jednají s lidmi kolem sebe a především s těmi, kteří jsou zaměstnaní ve službách, zde konkrétně v restauračním biznise. O čem se ale mluví méně je fakt, že jde i o snímek, který tématizuje vyhoření. Situace, kterou zažil snad každý dostatečně dlouho zaměstnaný člověk. Šéf Slovik, který je mimochodem ve filmu ze Slovenska, takže je jeho počínání naprosto pochopitelné. Jedním takovým vyhořením trpí. Neustále znovu a znovu se pokoušet překonat sám sebe, jen abyste potěšili bandu pracháčů, kteří si i tak budou stěžovat. Moc suché, moc tvrdé, do oka prosím ne. Šlo jen těžko nevidět paralelu mezi těmi, kteří filmy tvoří a kteří je konzumují, ať už jsou to fanoušci nebo kritici. Mně Menu možná přišlo až moc doslovné, přesto ho ale doporučím především těm z vás, kterým nesedělo umčo mého milovaného trojúhelníku smutku. Hravý film, ve kterém se vrací detektiv Benoit Blanc, aby vyřešil další záhadu, tentokrát zasazenou do prostředí tropického ostrova uprostřed pandemie COVID-19.
Murder mystery je jeden z nejlepších a nejméně vytěžených žánrů moderní kinematografie. A nikdo s ním v současnosti nepracuje líp než donedávna proklínaný Rian Johnson. Glass Onion není typická dvojka. Vyžaduje od mainstreamového diváka mnohem víc. Liší se totiž nejen prostředím, ale i stylem a dokonce i samotný Benoit Blanc se chová trochu jinak. A nejen tím, že prodělal coming out a tím se stal prvním gay detektivem, který vede vlastní velkou filmovou franšízu. Koukat na Glass Onion je jako otevřít novou knížku Agáty Christie. Nikdy nevíte, kam vás autor zavede. A to je na tom právě to vzrušující. Plus navíc dostanete řádnou dávku komentáře o moci v Olšových rukách hloupých, bohatých lidí. Největší zklamání tak je, že u nás druhé na nože nešlo do kin. Doufejme, že se to pro ty největší Netflixovské produkce do budoucna změní. Divnosvět. Filmový otloukánek roku a údajně nejhorší Disney film za posledních pár let. Jak je to se mnou zvykem, názor si prosím, udělejte sami. Hlavním hrdinou je Searcher Clade, který se téměř okamžitě zapsal do mého seznamu nepříjemně hot animovaných postav, ale o tom ještě budeme dneska mluvit. Jeho otec Jäger Clade a Searcherův syn Ethan Clade. Za co film můžeme pochválit je určitě reprezentace. Máma má tmavou barvu pleti, syn je velmi otevřeně gay a rodinku doplňuje třínohý dogo. Děj je ve své naprosté podstatě o vztahu 3 generací mužů na pozadí tajemné ekologické katastrofy. Film je inspirován prastarými dobrodružnými science fiction komiksy. Řekl bych, že především sérií Forbidden Worlds, která v Americe vycházela mezi lety 1951 až 1967. To se mi sice nepodařilo ověřit online, ale je to můj, troufám si říct, pravdivý tip. A díky tomu se snímku dá odpustit jistá jednoduchost a překotnost v dávkování informací. Co na mě ale nefungovalo, byl humor a ne moc dobře vykreslené vztahy mezi postavami. Divnosvět určitě není nejhorší animovaná Disneyovka za poslední roky. Ledové království 2 je pořád horší. Mohlo to ale být lepší? Samozřejmě, vždycky to může být lepší. Divnosvět podle mě bude nejlíp fungovat na předškolní děti, které si světonázor teprve tvoří. A kdo ví, třeba to byl i záměr. Šílená noc. Akční komedie, ve které se musí naštvaný Santa postavit bandě teroristů a zachránit dívenku jménem Trudy. Tenhle film jakoby vypadl někde z konce 90. let. Příznačně kombinuje smrtonosnou past a sám doma. Na nic si nehraje a jeho jediný účel je vás na 100 minut usadit do křesla a bavit vás. Kéž bych tohle mohl říct o každém pánovi, kterého potkám na Tinderu. No ma'am. Šílená noc vás nepřekvapí. Její děj je předvídatelný, hrdinové jsou archetypální, ale vám je to tak nějak jedno, protože akce šlape a humor baví. Však jste taky přišli na Santu nakopávajícího teroristické řitě. Samozřejmě film bez poselství a emocí mít nemůžete. Jinak by neměl divák komu fandit. Proto tu jde o znovu nalezení víry ve vánoční magii. Možná jsem si občas přál, aby tvůrci šli ještě víc za hranu, nebo třeba víc prozkoumali Santův backstory, ale i tak jsem byl příjemně překvapený. Bezkonkurenčním hitem roku 2022 je Avatar The Way of Water, ve kterém jsme se po 13 letech vrátili na tajemný měsíc Pandora. Dovolte mi takové malé přiznání. Já nesnáším Avatara. Nesnáším všechny postavy, nesnáším jejich divný kočkoidní design. Celá Pandora a její svět mi přijdou nehezké a já vlastně ani nevím proč. Slibuju, že jsem se dvojce snažil dát šanci. Fakt, že jo, ale ty 3 hodiny jsem se nudil k smrti. A když se Cameron vytasil s mluvícíma velrybama, tak se mi chtělo utéct ze sálu. Podívejte, hejtovat filmy není můj vibe. Filmařina je dřina. A člověk, který není v industrii, nemůže pochopit, jak vlastně moc velká dřina. A zde bych chtěl zmínit, že si myslím, že Avatar je skutečně technologický zázrak. A to na všech možných úrovních. Bohužel ale za ním nevidím žádnou nadhodnotu dějovou.
Jistě připomenout si mizející oceánské ekosystémy je fajn, že je lov velryb špatný a krutý, taky moje nesympatie vůči samotnému fikčnímu světu, které mi nedovolují být jim fascinován a zapomenout na to, že příběh je zde tak nějak náhodou, je ale silnější. Zatímco se celý svět o Vánocích dojímal u Avatara, já jsem sáhl po malém, ale nádherném kraťasu z dílny Apple TV+. Chlapec, krtek, liška a kůň. 30-minutový film, ve kterém se ztratí malý chlapec a potká dortíky milujícího krtka. Ten krtek chce pomoct a tak společně hledají chlapcův ztracený domov. Společně pak potkají zraněnou lišku a starého koně. Je liška a tady je kůň. Bez jakéhokoliv cynismu se zde rozebírá lidská podstata a každá z postav reprezentuje jednu její část. Krtek radost, liška strach, kůň moudrost. Scénář vznikl podle stejnojmenné knihy, kterou tady mám, kterou jsem si koupil po zhlédnutí. Srozumitelně se zde mluví o věcech, jako je smysl života, laskavost nebo přátelství. Pokud tedy budete mít v nejbližší době půl hodinku, věnujte ji tomuto krásnému filmu, prosím. A možná si k sobě vemte i nějaký kapesníčky. Takže tak. Tady bude ležet po zbytek epizody. Já ji tady nechám. To bude reklama po zbytek epizody, neplacená reklama, tak. Chcete vidět film, který upřímně mluví o smrti a o psychickém zdraví? Pusťte si nového kocoura v botách s podtitulem Poslední přání. Myslím, že nebylo moc diváků, kteří by se na nejnovější přírůstek do Shrekova univerza těšilo. Představte si proto ten šok, když jsem z kina odcházel s pocitem toho, že jsem viděl jeden z nejlepších filmů roku. Obrovská výhoda Kocoura v botách 2 je, že k emocionálním pasážím skutečně přistupuje s úctou a nesnaží se je téměř okamžitě přebít něčím vtipným. Tvůrci chtějí, abyste měli možnost vše prožít, abyste se o Kocoura a jeho skvadru báli. K tomu přispívá i jeden z nejděsivějších záporáků filmové historie, Velký zlý vlk, který je nejen mega cool, ale zároveň, i když to nerad přiznávám, mega sexy. Jako hele, já si naprosto uvědomuju, že jde o antropomorfizovaného vlka, je to správné slovo, myslím si, že ano. Ale koukejte na tenhle frame. Koukejte na něj. Prostě jako, co mám dělat prostě jako se svým životem, když v tom filmu existuje tenhle frame. Vyčíst vlastně nemám co. Ne, že by vše bylo perfektní, ale ono se to tak nějak v tom kvalitním zbytku ztratí. Na rozdíl od Avatara. El Macho Gatto dokázal, že by ten pátý Shrek možná až tak špatný být nemusel, kdyby vznikl. Což pravděpodobně vznikne, protože lidi mají rádi peňažky. Minimálně jsem na něj teda jako hodně zvědavý. Teďka po tomhle Kocourovi v botách. Se sexy vlkem. Z kraje roku k nám z Belgie doputovalo drama Blízko. Emocionální snímek o smutku a hledání sama sebe z pohledu dětí ze základky. Dílo režíroval gay filmař Lucas Daunt. Ten do příběhu o dvou přátelích vložil jemné queer náznaky. Chytře ale o nich vzhledem k věku chlapců nemluví. Ovšem ne proto, že by si snad myslel, že je tahle otázka ve vztahu k dětem tabu. Luka se ptá, záleží na tom, měnil by takový fakt přátelství dvou lidí? Ovlivňuje okolí to, jak vnímáme ty, kteří nám jsou nejblíž? Právě v kontextu dětí, které tyhle věci ještě nedokážou vnímat komplexně, zní odpověď na tyto otázky nejsmutněji. Do kontrastu je zde dána úvodní a závěrečná zdrcující kamerová jízda, která naznačuje změnu, růst a fakt, že smutek s vámi v určité podobě zůstane už navždy. Mění se jen jeho tvar. Blízko není film pro každého. Já sám se nepovažuji za někoho, komu je určen. Postavy zůstávají po velkou část děje nepřístupné. Zvlášť hlavní hrdina. Spousta věcí zůstává viset ve vzduchu nedořešená. Je třeba ale mít na paměti, že jde opravdu o promyšlený záměr, který by neměl odvést vaši pozornost od hodnotného poselství. Megan, robotka nové generace, která má rodičům usnadnit péči o dítě a hrdinka nové hororové komedie. Povedené hororové komedie. Logline tohohle filmu by mohla být
Chucky, ale gay. Megan je esencí kempu. A Google definuje kemp jako žánr zpochybňující umění a krásu, je teatrální, zženštilý, vtipný a vědomý, si sebe sama, a je to po usmání, pošťouchnutí a pomrknutí, jde o postmoderní pohled hraničící se satirou. Takže tak. Google nikdy nelže. Postava Megan je skvostná. Utěší vás, bude vaší nejlepší kámoškou, zaspívá vám váš oblíbený banger od Davida Getty a do toho bokem zamorduje pár lidí řezačkou na papír během performance nejnovějšího TikTokového tance. Filmařům se podařilo v ději vytvořit styčné body s moderním rodičovstvím. Nemáte náladu si s dítětem hrát? Vrazíte mu do ruky tablet nebo mu zapnete televizi. Děláte to často? Kdo pak dítě vychovává? Vy nebo technologie? Samozřejmě technofobie není ve filmech nic nového. Zde se ale podařilo najít fakt skvělé a aktuální téma. Možná budeme za 20 let dokonce pyšně říkat, jak jsme první Megan viděli v kině. Protože jsem si jistý, že stejně jako Chuckymu, který to za těch bezmála 40 let dotáhl na 7 filmů a 3 sezóny televizního seriálu, i Megan nedojdou baterie tak snadno. Pokud bych měl jmenovat film, který už nikdy nechci vidět znova, řekl bych 8 hor. Tenhle snímek někdo na ČSFD popsal jako zkrocenou horu bez sexu, což je asi jedno z nejhorších přirovnání, jaké jsem kdy četl. 8 hor popisuje mnoho let hlubokého přátelství dvou mužů. Z nichž jeden stojí celý život na jednom místě v horách a ten druhý se rozhodne posunout a prozkoumávat svět. Síla tohohle konkrétního filmu je ve faktu, že jeho poselství je srozumitelné pro velké množství lidí. Všichni máme nebo jsme měli dobré přátele, kteří se nám časem odcizili. Nebo naopak máme přátele, kterým jsme se vzdálili, ale zase jsme si k ním našli cestu. Hrdina v jednu chvíli řekne větu, která se mě velice hluboce dotkla. Ta věta je: jsem chlapec, který žije život dospělého muže. Čím jsem starší, tím víc mám takovou teorii, že ve skutečnosti nedospíváme, ale spíš zrajeme. Že jsme v jádru v podstatě stejní, jako když jsme byli děti, jen jsme nuceni přijímat mnohem víc zodpovědnosti. Granko mi pořád chutná, pořád si rád kupuju prbiňáky, alkohol mi pořád nechutná a mám rád omalovánky. Přičemž brzo započnu 32. rok svého života. A tenhle debilní film mi všechnu tuhle debilní melancholii připomněl. 8 hor samozřejmě doporučuji. Jen se připravte na watch, který nebude až tak moc fun. A to by bylo pro dnešek vše. Já si nasadím zpátky svý funny brýle. V tomhle díle jsem se hodně držel zpátky, ale co jsem měl dělat, když všechny ty filmy byly vážně jako sexuální obtěžování na pracovišti? Možná je to taková nová norma. Možná jsem se změnil. A nebo jsem jen možná nevrlej z toho, že jsem už dlouho v ruce neměl velký tvrdý